Je 12. listopadu a my jsme s naší kamerou na pražském Žofíně, protože právě tady se dnes vyhlašují výsledky soutěže Hospodářských novin o nejlepší pojišťovnu. A jak to dopadlo? Pojďte se s námi podívat. Hospodářské noviny vyhlašují výsledky soutěže na základě podrobného a nezávislého výzkumu společnosti Scott & Rose. Každá finanční instituce je posuzována ze dvou pohledů, z ekonomického a klientského. A my jsme letos bodovali jak v klientském, tak ekonomickém ohledu. Na prvním místě a získává titul Visa klientsky nejpřívětivější neživotní pojišťovna Allianz pojišťovna. Gratulujeme, já jenom doplním, že právě tahle pojišťovna dosáhla ve všech klientských parametrech naprosto nadprůměrné výsledky, dominovala zejména v komplexní nabídce produktů a v digitálních službách a velmi dobře si vedla i ve srozumitelnosti a výši pojistného. Chci ještě něco zlepšovat? Tak děkuji za tu cenu. Je růst, protože my jsme byli v roce 2018-19 první, pak jsme spadli, museli jsme zase pracovat a zase jsme první, takže to je nikdy nekončící příběh. Tak a možná i takový motivační, prostě, když se padá, je, ale je to správná cesta, je to správná. Takhle, jak se nám to povedlo? Snažíme se ptát klientů, povídáme si s klientama, co je zajímá, co je pro ně důležité a zpětná vazba od našich jako partnerů, zaměstnanců a taky v neposlední řadě je potřeba říct díky konkurenci. Tady kolegové, kteří stojí za mnou, nás tlačí nebo mě tlačí k lepším výsledkům, protože jak říkal Honza Matoušek, prostě bez konkurence to nejde a benefitují z toho klienti, takže moc krát děkujeme. Titul Visa nejlepší neživotní pojišťovna 2024 získává Allianz pojišťovna. Trofej diplom přichází přebrat člen představenstva ředitel Allianz pojišťovny pan Petr Hrbáček. Blahopřejeme. Allianz pojišťovna vyhrála hlavní kategorii neživotních pojišťoven díky nejvyšší ziskovosti, třetímu největšímu tržnímu podílu a nízké nákladovosti. Taky k prvnímu místu jí samozřejmě pomohly i nejlepší výsledky v klientské kategorii. Fantastické. Spokojenost, nadšení a trošku adrenalinu. Co by si chtěl vzkázat zaměstnancům, co by si chtěl vzkázat kolegům z Kosky anebo třeba i z makléřské sítě? Že za každým klientem stojí spokojený zaměstnanec, obchodník a náš distribuční partner a že jim moc děkuju, vážím si jejich práce. Výzkumu se celkově zúčastnilo 14 pojišťoven. Analýza vznikla pod záštitou České národní banky a odbornými partnery jsou Česká bankovní asociace a Česká asociace pojišťoven. Já si myslím, že to je dobrou prací, kterou odvádíme na produktech, ale samozřejmě i ve spolupráci s kolegy z dalších oddělení. Když mi Marie říkala, jakou cenu dostaneme nebo jaké ceny dostaneme, tak já jsem z toho měla obrovskou radost. To naše neživotní pojištění, já věřím, že naplňujeme to, co jsme si přece vzali. To znamená, že ty produkty jsou nadprůměrně kvalitní, za dobrou cenu. Hrozně moc jsme zapracovali i na podobě třeba těch pojistných podmínek. To, aby opravdu tam nebyly zbytečné věci, balast, pod kterým si klient nebo obchodník ani nic nepředstaví. Tak já si právě myslím, že tohle to všechno po těch letech, kdy ty balíčky takhle postupně opečováváme, tak je vlastně ten výsledek té naší společné práce. Mě moc těší, že jsme získali v poslední soutěži obě dvě ocenění. A to za nejlepší pojišťovnu na životním pojištění a taky za klientsky nejpřívětivější pojišťovnu. A největší radost mám právě z kombinace obou těch kategorií. Protože v jedné kategorii tam pánové a dámy hodnotí ekonomický výkazy, to znamená, jak moc pojišťovna vydělává, jak má veliký tržní podíl. A ve druhé kategorii tam právě hodnotí to, jak moc atraktivní má ceny pro klienty, jak má srozumitelné pojistné podmínky. No a mně přijde, že vyhrát obě dvě ty kategorie najednou je opravdu krásný husarský kousek. Já mám z těch cen opravdu taky velkou radost. Jsou těžké, ale pro nás mají velikou váhu.